Eva Farna už dávno není holčička s rovnátky, dokonce začíná slušně rebelovat. Pro svoje fanoušky se rozhodla udělat něco, co by jen tak někdo neudělal. Půl už máš a já zbytek dám ti. Eva Farna má před sebou náročný rok plný koncertů. Na hudební scéně je totiž už 10 let a proto byla letos už dvakrát na horách, aby měla dost energie. Já jsem bývala lyžařka, takže to miluji jezdit. Nabrala jsem síly, když ty hory občas taky to bývá prostě jedna velká akce, takže člověk se vrací zdovolený a má pocit, že potřebuje další. Každoročně se mnoho našich celebrit ukazuje na svazích hlavně ve svých nových oblečcích. Eva je vidět a její jedno v čem. Já mám kombinézu, kdy mi i moje máma říkala, že bych si měla koupit novou, abych byla trošku víc trendy. Jako. Takže ne, já dávám spíš na to, že samozřejmě okouzluji svou jízdou, víš co. Hlavně jsem tak barevná a tak široká, že mě nikdo nemůže přehlédnout. A samozřejmě i vtipná. Mám prostě od pámbička boky jako skříň, jako skříň. Eva už za pár týdnů vyrazí na společné turné s kapelami Nebe a Support Lesbians a od fanoušků slyší dokola tu samou otázku. Zahraje Boky jako skříň, song, který v recesi naspívala na svůj vlog, i když oficiálně nedostala povolení od autorů. Prý na koncertech si člověk může hrát, co chce, takže tam to nevadí, jako no, ale Boky zelenou nedostali a myslím si, že o to větší zajímavost to je, že prostě zakázaný ovoce chutná nejlíp a ty lidi se to možná taky žádají tím, že to je peprnost taková, že to vlastně se nesmí. Na turné tří kapel bude o zábavu postaráno nejen na pódiu, ale i v zákulisí. Eva bude totiž všechno pečlivě monitorovat. Já budu dál točit svoje videa, doufám, že se kluci shodnou tam třeba i nějakým způsobem bejt, nebo bychom to chtěli vzít i do backstage na turné určitě. Takže tohle určitě budu dělat, protože zatím to vypadá, že to bude docela dlouhodobá záležitost. Přijďte s náma na to turné. Saporti a Nebe tam bude. Hlavně, aby to nikdo nezakázal. Tereza Tobiášová, Prima FTV.